po závodech v Liberci odletám do Damánu, takže 2 hodiny jsem naspal, ale jdeme na to. Jdu hledat auto. Tyjo, v 1 ráno, no super. Natočím tady. Tady je drobná. No, takový stentovaný. Tady jsou. Jedem, ale tím, co máme, automat, no, car, exit, takže asi tady, tyjo. Takže letiště, takže blinkry se tu nedávají. Je 2 hodiny ráno a tady otevřeno. To je tady věcí. Jsem tam KFC, že zeženu internet, no byla tady KFC, super. Kde se parkuje? Tady je plno, že? To vypadá. Probuzený, jsou spalý. Wow, teď to bylo hot teda. Perfektně.
Pokračujte. Že natočíme holubky, jak jdou chudáci. Je, kolik energie dávají. Cesta z města bez zácpy. Já jsem dva dny nespal. Your language English? Little English? Yeah. Oh. Thank you very much. Oh, beautiful. To je? Marina nějaká stará. Kešilo. Rybičky. Frčíme o sprchování a valíme dál. Tady je zase jezd, kde si jenom má, tady.